Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa ze serveru Undermine, jsem to já, Jane. Ahoj. Boom! Bum. Pře To jsi udělal schválně, veď? Ne, Jane, ty máš prostě smůlu. My jsme se rozhodli, vážení diváci, děvčata a chlapci, že dneska natočíme trošku jinačí video, že se porozhlídneme po našich stavbách, takže jsme vybrali i tady Pidiho, Jau. ke kterému asi ani nepůjdeme. Za Pravděpodobně se trest. ne. Klíde, kiki. Jaký kiki? Tak co, můžeme na tour? Jo. Možná, až se dostanu ven. Chceš pomoct? Ne, dobrý, No ne, děkuju. já že bych šel dolů a zabil to knockbackem, víš? Ne, dobrý. Byl by si nahoře hned. Tak pojďte, jdeme ke kravínu. Proč ke kravínu? Tam budeme jako doma, ne? Možná ty. Krávo Nebo a dva ty. bejci. Bejku, dej mi žvejku. Kde jsi, holka? No, tak Mm. to se týká mě, tak já teda začnu. Já si dovolím začít, když jsem u mě, tady u supa. Kravín se nezměnil, ten je pořád stejný. Krávy mi to už nezdrhají. Když jsem tady pěkně udělal ty ploty místo skel. Občas je tady pomnožím, pokecáme si mečem zblízka. Vážně neutíkej? Jane, mám u No? sebe luk, bacha na to. Už jsem hodná. Tak jo, tak jdeme. Kam? No z kravína ven. Já se tam Takže cítím. jde svýma dveřma. Proč to nejsou třetí dveře? No protože jsem s tím nepočítal. Kašničku Aha. jste viděli, tady je to pořád stejný, voda teče, hopry jsou prázdný. No, nic tam není. Můstek přes řeku Kvaj je taky pořád stejný. Stále je tu voda. Naše zlatá trhlina, co? No jo, to bylo vlastně naše první akcička tady, co? Společné. Jo, naše první video z trhliny bylo, A jak nám to šlo? Akorát no. teda jako já se teďko stydím, protože tady to už tady stojí nějakou dobu ta vyhlídka a pořád to není podepřený. Pořád to visí ve vzduchu. Protože nic neděláš. No, když já pomáhám všude jinde, no. Tak jo. Ne, no. Jdeme dál, vrátíme se přes můstek. Kolem koní, kolem oslíka. A bahačího. Slez něho, on není zvyklý to vozit lidi. Já jsem člověk. Chudák. Jo. Aha, počkej, to je osel. Jdem. Jo. Ale dobře, vidíte, ty máš pěknou rovnováhu. Co Hej, tohle je dobrý kůň. to je kdo? To nevím, kdo Kdo je. má moji žakalínu, pidi? Jo, Ne, to je Aurea, kde je Albert, žakalína? Aurea. Já mám Jacquelineu? Ty máš Ne, já žakalínu? nemám Jacquelineu. Máš žakalínu. Počkej, jo, mám Jacquelineu. Už lezu dolů, počkej. Dobrý. To je moje skokanka. Má krásně skáče. No ty bláho, my jsme ji zkoušeli. Ty jsi zranil koně. Tak pojď, Jane, pojď. Kšc, už. Kudy, kudy, Ven, kudy? tady. No a zavírej po sobě, zdrhnou mi kobily. Salámy mi zdrhnou, tak jdeme dál. Tady ve skladu se taky nic nezměnilo, tady jsem si akorát postavil ty houbičky a ty už jsem možná ukazoval. Není tu nic jiného. Houbičky. Hobicky, To bylo hobicky. taky akce tuhleto, já jsem se tady vždycky postavil to. Takovou obrovskou díru. Díru ne. Ty máš díru? Obrovskou stavbu, teď jsem to pěkně tady vysadil to semínko, začal jsem to bourat samozřejmě, teď mi to spadlo. Než jsem přišel na to, že to jde úplně jednoduše, si stačí postavit stříčku, aby tam nešlo sluneční světlo a pak to krásně dovypěstovat. Fakt? Ale a to jsou dokonce pavučiny. Kolik? Už jsem tu měl pavouka, no. Jo, jasný, pavouka. Sklad je úplně stejný, tam se nezměnilo nic. Tady jsou Akorát k akorát. tomu něco dodám, k tomu skladu, skladu, No. Je prázdné. že na kaši má asi tak 100x větší. No, já bych No. ubral Já tam ještě 99krát. nebyl, jo. Já tam vlastně ještě nebyl. Stokrát. Akorát tady je příprava ten branch mine, no, to bych taky někdy měl dodělat konečně. A v tom případě, proč je turistý, když tam má být branch mine? No, aby to nebyla díra, to je připravený, aby tam nikdo nepadal, protože vím, že
Ty bys to Sem přehlídla. Tak jdeme dál. Tady je to stejný. Tady je pořád ten starý vchod. Konferenčku ne. Tam mám připravenou část na to další video, co chci točit s Undermineu. Tam mám připravený ty schody, na který mě přivedl na kaši vlastně. Takže on předváděl schody z fenců a Glowstone, myslím, že. Když na něj dáte samozřejmě ten carpet, tak přes to jde chodit, že jo. Takže já jsem to zvolil jinak a já jsem to tady taky mám takhle připravený a chci tady postavit ty schody nahoru. Bude to obou straně. A pak musím domyslet, někdo spadnul. Nespadnul. Ne. Ale neříkal jsi, že budeš mít ty schody nahoru ve vnitřku? Ne. Jo, říkal. Ne, aspoň neříkal. Aspoň teda mi si to říkal. Ukaž mi důkaz místo slibu. Nic takového se neříkal. No, to jsi zrovna nenatáčel, tak nic. Pidi, mi tady drobíš. No, že jsem nemlčel. Tak jdeme dál. Tady musím tam říct, že ten strop se mi celkem povedl. Jsem na sebe hrdý. Právě jo? To zajímavě. Líbí se mi. No. To je důležitý, že se líbí mě. A to jsem vymyslel já. Sama. Sám. Bez cizí pomoci. Hele. U-U-U-N. Ano. Ale tam by mělo být M a ne N. Nesmíš být taková detailistka. Tak jdeme dál. Ať to nezdržujem. A už jsi změnil to barevný sklo tam na ten Tetris, jak jsem říkala. Tetris? Kde? Jaký Tetris? Jak je tam... Tady to. Jak jsem říkala o tom Tetrisu. A jo, no to se musí nějak předělat. Někdo nám kam zdrhnul, pidi? Nevím, střílí po nás. Jo, on někde kecá s někým. Tvičkou? Ne, creeperem. Ha, dobře ty. Minutu ticha. Tak jo, minuta je pryč, jdeme. To nebyla minuta, kde seš? Pojďte, jdeme ukázat ještě ten most, co jsem minulým na posledním videu dělal, teď jsem ho trošku prodloužil už. A, ale tady dojím. Ti chybí blok. Kde? Tady máš díru, tady to máš špatně položený, ty tak schody. Pojď. A to je zase čí? To nevím. Tak, most jsem prodloužil. Ještě mě čeká pravděpodobně jeden, maximálně dva. Ty nosníky. Vede to až skoro na tu skálu tam. A strašně ti to trvá. Jo. Tak je to mravenčí práce. No, já to tak vidím si ještě na jeden. Tak si máš pozvat Pidiho, když je to mravenčí práce. No, Pidi už má tak dost práce. Ještě to vidím na jeden nosník a pak už možná bude jenom na té jedné straně. Tam potom půjdu nahoru, tam bude ten hrad, jak jsem říkal, a tady nějak přemýšlím, že bych ty skladal ve prostředku pryč. Tam půjde ten spodní půlblok, na to půjdou koleje. Jupí, a konečně půjdou skla pryč. Nějak se tu potom zakopu a připojím se na to metro. No, takže to jsou novinky u mě, tak jdeme k Jane. Ne, jdeme k Pidimu, ten toho tam má víc. A jo, vlastně u tebe už někdo byl, tak jo, tak jdem k Pidimu. Tak u mě ještě nikdo nebyl, ale veď nás. Pidi toho tam má víc. Bacha, Pidi, ty nepřipálíš kulky. On nejmá. Má oucelový. Oucelový. Ježíš, teď jsem se tu jak si setla. To chválně, kdo ho dohoní. Ty. No. Podvod. Ale ten zmizel nějak rychle, ne? Tak ho stref tím lukem, co máš v ruce. Jane. Co? Nevíš, kudy se k němu jde? Spodem vedle mě. Tak já to vemu hopem. Ale tále. Au. Tak jo, pidi, tak nás veď. Ty máš takovou tu pěknou cestu dolů, viď? No jo. To se mi líbí, to je moc pěkně udělan. A má tam tajnou chodbu do společáku. Tajnou? No. Je tajná. Jo, jenomže on má tu zavírací tady, to se mi líbí toto, to je dobře udělan. Šup. Spadni tam. Ne, tam nejde spadnout. Hele, tady, koukej, pojď sem. No jo. On to má tady za ty růže. Tady. Ale to je dobrý, protože když poběžíš kolem, tak se to vůbec nevšimneš.
Že jo? Jsem No. říkala, že to vychcem. No, vidí, chytrý člověk. Zase ho moc nepřechval. Kdo mi stojí v hlavě? Jane, kdo pa jinej? Chci vidět, co si myslíš. Tak jo, pidi, tak seš na řadě, můžeš na ty bláho. Počkej, já jakože nechtěl mluvit. No, no budeš tak budeš. Mluvit. Tak to vezmu pozora. Tak jo, tak jdem. Budu Michael, tě. Nemáš tu náhodou lagy? Trošku. Já taky. Já potom zabiju tu ty krávy. Ty bláho, tady ta díra nebyla, já jsem tam malen spadnul. To je hustý. Kam jste šli? No já nevím, kam zdrhnu. Že ještě nahoru nebudu. Jo, tále, už ho vidím. Na druhé straně. Aha. Já vidím, že si pleteš strany, no ale tak... Neřekl na jakou. Tyjo, tam obtrapka je hostia. Nebo to není? Ale opět nefunkční. Jak to? Nevím. Tyjo, ale vypadá fakt bombasticky. A podívej se na tuhle tu mapu, Michaele. A tady už taky někdo zamapoval. Jsme tam? Já tam jsem, ale ty tam nejseš. Já jsem tady úplně dole. Měl by si ji zvětšit, Pidi, aby tam mohl být i Michael, protože Michael je někde tady dole. A ne, já mu to nechci kazit vzhled. Tak jo, tak jdeme, tak Pidi, můžeš no, nás provést. Tohle teď ve kravíně, ale byl to sklad. Jo, ty jsi to přehodil, no to je fakt. A za sebou jako nezavíráte, nebo co? Ne, ty jsi byla poslední. Tak, zavřel jsem. To třeba, kdyby jsme to tu trochu vybili. Tak jo, tak jdeme dál. Hele, tady jsou nějaký XPčka. Jane. Co? No, už jdu. Tohle jsou takový farmy, které budu přesouvat dolů, ale to jsou takový jakože základní. Pro přežití. Základní pro přežití. A kolik je tady mu půl tisíce? To ne, to bych už to panelo. Já jsem to vymlátil. Protože i tak se by se to sekalo tady, takže... To už je co říct. A tak se by se to sekalo, tak to mě nepřekvapuje. Hmm. Tisíc to mobů. Ty to máš jump boost, viď? No, jo, 5 bíků tady mám. No a pak jsem postavil tady to. To je vypadá skvěle, to je jako amfiteátr. A, no. To je amfiteátr. To neřeš. A ještě teda, tady mám ty iron farmy. No. Můžu si vzít, když tak nějaký ingoty? Ty bláho, bléčot. Můžu nebo nemůžu? Tak si to vem. Vemu si těch 55, co tu je, jo? Ano, a pak se sem za odměnu půjdeš postavit a natěžíš mu tady železo. Jdem dolů. Hele, na střeše je kostlivec. Jo, dobrý. Neřeš to. Au, proč po mě střílíš? Já jsem tě netřílil, to si trebila ty sama. Ale tady jste stavili Jane nějakou vodu, vy? Nebo co jsi tu měl? Teda s Jane, s Lady. S Lady, tady no. Jsem měl fontánu. Ale pak jsem teda udělal tohle, aby jsem tady házel underpadly dolů. A ta zkrátka taky. A nevím ještě, jestli to tady nechám takhle. Ale je to dobře udělám takhle z výšky, ty právě fakt své, když tam koukáš dolů. Hlavně tam nespadněte, jo, kluci? My ne. Já tam ani nelezu radši. Tak jo, jdem pokračovat. Mně se líbí tenhle ten roh. Takhle jak přicházíš dolů a vidíš tohleto. Jo, to je jako na nějakým zámku. Viď. To jsi si musel pěkně s tím vyhrát. No to, ale tohle místnost, kdyby se nepřišel Dave, tak to kupuješ je povedlo. A dole by měl být park. Park? Ale přišel Dave, no, i park. Ku bedroku. Ale přišel Dave a řekl mi, že tady by mohl být sklad, což jako je dobrý nápad, protože takový, tohle je takový střed toho, co budu stavět. Takže všemu blízko. By to bylo krásně nahoru i dolů a do všech stran zásobárna.
Hele, Michael, a už jsi viděl ty tajné schody? Vidíme tajné schody. Jo. Hele. Jo, enchant. A ty jsi to měl někde schovaný, ne? Nebo to byl Petran? No, to byl Petran. Petran to měl schovaný ještě někde za jakoby zdí, ale... Jo, vedle toho portálu to měl. To je fakt. Já viděl u Anselma to, kde to má Petran. No, a? To všechno. Pěkně udělaný sklad. Jako pěti klobouk dolů, máš to tady fakt pěkný. Ale málo toho mám udělaný. No, já bych neřekl, že málo, máš toho dost. To vem si jenom celý to tady vykopat. Naschánět materiál, vymyslet to. Udělat to. No, jako vypadá to fakt skvěle teda. Kam se na tebe hrabu. Ty? No. Ale slej mít! Jay, nech ho bejt, pojď. Ale jo, já bych řekl. Tak se podívejte přijím. Tak já tam nejdu, když po něm střílí. Máš strach? Ne, dobrý. Jo, mám strach. No, tak jako pidi fakt klobouk dolů. Já bych teda tohleto nevymyslela a... Jak pak ten strop tady plánuješ? Ale ještě pár věcí se to musí dodělat, no. Au. Co? Ten strop tady... No, ještě vůbec nevím, jak tady bude. Vůbec netuším. Ale tady na každé straně... Bude to každá brána, někam dál. Tak my budeme pozorovat, jak kopeš. Jo. Zajímavá práce. Hele, uhlí! Vykopej to uhlí! Pidi! Ježíš. No, tak to tu bude do zítřka. A pak už. Hele, ještě si ho tam... Jane! Okej. Okay. Nechal tam uhlí. Tak se z toho hlavně nezhruď. Jo, tady jsme vlastně nebyli. Jo, byli. Před chvílí. Ta redstoneová lampa vypadá v tomhle tech shopek fakt pěkně. To se povedlo. A jaký máš tech shopek? To neřeknu. Ok. Počkej si na video, budeš to mít v popisku. Má tam diamanty? Jo, má to zlato, má to emeraldy. Je, tady ještě moje vánoční knížka. Jako pidi, měl bys si to spíš hodit do Ender chestu. Proč? Jako přede mnou, jo. Ne, přede mnou, ne, ano, já nemám pidi. Tu drzost, dobrá poznámka. Bez zeptání sebe. Takovou drzost fakt nemám. To já mám, to já se okudně vemu. No, tak jo, tady děkujeme za ukázku a jdeme dál, jdeme k Jake se podívat. Ale jestli máš hlas, tak jenom přijdeš tohleto. Máš misku s houbovou polívkou. No jo. Jak to funguje? Nebo ty jsou někde v tom? Ty jsou někde v tom, v dropru nebo v něčem takovým? No, pod tím, pod třetím blokem je dropr. A pod tu krávou jsou hopy k tomu dropru. Mm-hmm. Když jenom tam vstoupneš, jenom najíš se a hodíš to zpátky k té krávě. Jo. To je vychytaný. No, škoda, že jsem nehladovej. Ale pidi, a kde je ten, ježiš, houbovej biom? Když půjdeš Kytexovi, tak za ním, když se s tam myslím. Já tam ještě nebyl. My už ho máme, jsme ho něho našel. Jo. Jo, už se našel, tak se tam půjdem podívat. Tak jo, tak jdeme zapítím ten výkuly. Pidi. Asi. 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 Počkej, dolů. Kam dolů? Já jsem si přesunul portál dolů a ještě jsem se na to nezvykl. Máš navigaci. No. Tak dému tečme jí. Hele, víš, že jsi špadnutej do podlahy, Michaele? Ne. Na kaši! Nazdar! Na kaši! Nazdar! Kam šel, pidi? Tady je pidi. To děláme pitomosti, místo toho, aby jsme za ním šli. Ahoj. Na kaši, ahoj, ty kluku, jeden ušatej. Počkej, on vlastně nemá uši, on má jenom hřebínek. No moment. Tak čau, zase pidi. No teda pidi. Na kaši, mi dej.
Já už jsem zblblej normálně. Já vás doženu. Jo, Jane stojí na místě. Už běžím. Jo, už jsem tam. Do portálu, jo? Ne. Ne? Aha, ono se musí cestou necestovat. Já už mám taky hlad. Asi. Asi. Jsi si jistý? Nejsem si jistý. Tak jo, tak my se přihlásíme za několik okamžiků, až to najdeme. Fajn, tak jsme tady, takže po 4 hodinách hledání. A teď se to vůbec nepauznou. No právě. Nebo jo. Ty vole, to je daleko, šipka. To si děláš prdel. Co tady je? Šipka. Šiška? Šiška? Hm. Šiška doprava? Ano. OK. Ježiš, to je daleko. No to je pěkná dálka. Pidi, kam nás to pro boha vedeš? O, oh, ty krásný se zelek. Gast? Ne, uvidíš. Jo, je to ono. No moment, do portálu jo. O, oh, tady je krav. Jo. Tady je krav, ty krásný. Doufám, že mi to tam nespadne. Jú. Ten je pěkný. Ty krásný, těch tu je. Wow. Ale i pidi kravička. A už je taky pidi porostlá. Kravička? Taky je porostlá. Pidi kravička. No, není. Nemá. Juh, to je roztomilá. Počkej, stůj, já si tě chci vyfotit. Oteď se na mě. Oteď se na mě. Tak kde máš ty? Ukaž toho pidi, kde byly ty krávy. Tady je někde hodně. Tady. Mně se strašně líbí ty od tahle ta hlína. Nebo jak to nazvat. A jo. Mycelium. Mycelium, jo. Víš, proč jsem chtěla do houbového biomu? Jo, ty vole, tady je. Kvůli achievementu, když budeš ve všech těch biomech, jako co jsou, tak dostaneš achievement. No, to je poslední, co mi schází, akorát nevím, v jakým jsem ještě. V džungli jsem nebyl. Já taky ne. Tak to je bomba. Jinak jsem byla snad ve všech. To mě nejtěžší, já jsem doufal, že ho najdu já. Zase Etex. Vyžere to nejlepší vždycky. Tak jo, Jane, tak jdeme k tobě. Ona si chce odvést, no jo, to je pidi, aha. To pardon. Pardon. Já si budu muset taky odvést. Nemáte tak. Někdo ještě jedno vodítko? Ne. Udělám tam speciální box na ní u sebe. Proč do ní mátíš? Pidi! No, protože ti chce dát to vodítko. Fakt? Ne. Vodítko mi zmizelo. Ono mi zmizelo. No jo. Nezmizelo. Ty ho máš? Ne. Já ho taky nemám. Ale nemohlo prostě jen tak zmizet. Vodítko je taky ten další, i ten, co skáče daleko, tak někde tady určitě bude. Já ho nevidím, co vy. To už je moc daleko. Tak to tu rozkopeme. Máš podvodítku. Vytáhněte lopaty, jdeme kopat, musíme ho najít. Tak jdeme k Jane. No jo. Je to tady Jane, jsi na řadě. Velká premiéra. Já nevím, kudy ven. Počkej na druhou stranu. Ne, tam taky ne, ty vole, kde jsme? Pidi. Help. Pidi. No. My jsme úplně v jiném portálu. No. Nejste. Jo, jsme. Ne, my jsme fakt úplně v jiném portálu. Protože si pamatuju, že za tím portálem byla jednobloková díra do volného prostoru, tady není. No. Vlastně je. Počkej, kudy? Zkusíme tudy. Tam jsou tročky. A co když se ztratíme? Ale tady je to. Moment, jo, už jsme tady. Jdeme rovně. On tam je kousek ne? Ještě dál jiný portál. Počkej! Ale jdete na druhou stranu. Hele, pidi, vidím ho.
Ani nevíš, jak ráda tě vidím. Jo, strašně moc ráda. Jo, tak my jsme šli přesně opačnou, no. Jo, my jsme byli se druhou stranou portálem, no. Tam nemůžeš vylézt, tam je díra do volného prostoru, Michaele. Já tam nelezu, já běžím. Ale já mluvila o tom portálu. Máš dobrý kuře, Jane. Ty jsi mi sežral kuře. Ne. Chceš, abych tě zabila? Ne. Na druhou stranu. Ty tam jenom cesta nevede. Já jsem o to krát zabednil tu cestu. To je trak. Zab ho, to zab je ho. Traget. Jo, já na ní musím opět svůj meč na cucky na tebe vemu. Už si ho hýknul? Já jsem jenom dvouma blokama to zabednil cestu. Zapidi ho, dej mu pětistovku. No, ani flok bych mu nedal. Ale já myslím jako pětistou smrt. Já tam budu... Musíš ho ještě stokrát zabít. Já tam budu první, já tam budu nebudu první. Došlo mi jídlo. Vlastně třikrát, protože jí tady u portálu. Mhm. To zabedňu. Jo, já tak, se... takhle... Jo, tak a. Proto! Zab ho, nebo ho to udělám já, ty vole. Až k vám dojdu, tak ho zabiju. Tak pojď. Lidi, stůj! Tak kde jsi? Počkej, tak. Tak šup, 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 šup. Nebyly by rychlejší minecarty? Ne. Tak veď nás. Přidej. Mně se nechce, jsem líná. Tak by ti pal. Nějak couváš, chlape. Tak šup. Kde jsme? No někde, ve Netherhubu. No. Tady. Ano, zkusit rovně. Já se úplně ztratila, ale potřebuji se nažrat, počkej. Už zas? Jsi nenažraná. No, já jsem běžela a skákala, víš. Aha. No, to je logický. Pejdi! A víš, že je to i Joeova cesta? To je jedno. Jo, to je jedno. Au. Vy se dráždíte, jo? On mě má rád. Mhm. Tak já mu za to vlezu do hlavy. No, jo, je tu ještě. No, a zdrhnul mi. Je, pidi je bugnutej? Není. Bude mít třísky v prdeli, teda v zadnici. Tak jo, Jane, jsi na řadě. Tvoje exibice může začít. Dobře, tak začneme na druhém konci. Na druhém konci? Jo, začneme v jezírku. Tak, skoč za mnou. Top. A tady? Takže... Toto je můj první baráček, co jsem kdy tady měla na Underminu. No, byla to původně, to měla být moje základna. Jenomže jsem zjistila, že ten barák je tak malej, že budu stavět novej kvůli skladu. No, tady jsem měla první políčka mrkví, obilí a podobné blbosti. Tady mám kaktusy. Tamhle to měl být vodopád, nakonec jsem z toho udělala skluzavku. A funguje. No. Jo, funguje. Tady je ten písek kvůli tomu, že se mi nelíbilo to mít jenom pod kaktusama, tak jsem si tu udělala plášť. Tady jsou k tomu endstony kvůli takovému přechodu do toho, do těch bryků, tak. A plá. Ty umíš plavat? Jo. Tak to jsem rád. Pojď se taky sklouznout. Ne, ne, já neumím plavat. To je jedno, tady se neutopíš. Pěkný, co? Jsem si oddal zadeček. Ježiši, máš to tady málo hluboký. Já vím, to je takhle normálně.
Jo, tady. Hlavně neskopni ani jeden blok, tam je hned láva. Tady, jak stojí Pidi a Michael, tak tady byla hora, která už to není. To jsem skopala, zničila jsem na tom až se 4 diamantový krumpáče. Jo, tamhle tím směrem je Joe. Občas k němu chodím chlastat víno. No. Když tam zrovna je, když to kluci nevychlastaj, jako třeba Pidi, který je ještě pod zákonem. Pidi tam nechlastá. Pidi chlastá? Mm-mm. Já ne. Jo, udělal jsem si tu nějakou zahrádku. Ježíš, tady moc toho není, jakože co hlavně říct. Tam pěstuješ trávu? Ne, tam mám kytičky. Jaký, takže trávu. Tady mám sugarcany, to mám na papíry kvůli tomu, že chci mít obří knihovnu v tom novém baráku. No tady mám trochu psychocestu, ještě jsem se narozoval, který z těch 4 strů použil. Všechny dohromady. No a tady mám něco jako minifarmičku pěstovací. Pidi a Michael, jestli mi to tam podopěte, tak jste mrtví. Tak jo, Pidi, začni. Vy jste mi to spláchli, když to ještě nebylo dozrálý. My ne. Aspoň vidíme, jak to funguje. Ach jo. No, a kdo ti pomohl s tou vodou? No, řekni to. Já. Tak nic, no. Navíc já tu vodu tam už měla. A ty jsi mi jenom řekl, abych odkopala 2-3 bloky. To je mi teda pomoc. No tak, kdyby nebylo mě, tak se ti to ten roztejká. To je třeba podotknout. No, mě se to roztejkalo i předtím, ale ne pořádně. To zasázíš potom. A nechte tu vodu zapnutou, tak radši. Pojď, jdeme dál. Vydrž, musím se z té farmy dostat. Kde vlastně plánuješ ten barák? No, co? Kde plánuješ ten barák postavit, ten velký? Kde? Hmm? To ještě nevím. Potřebuju hodně velký místo. Jseš na serveru? Jenomže tady je průběžně malý místo, jakože buď je tu hora, nebo je tu díra. Tady mám moji nejoblíbenější stavičku, kadibudku. Dáme se, to je latrína. Je to kadibudka. Pidi, nechceš na záchod, chceš, viď? Nepadej tam! Proč každý, kdo tam jde, tak padá. Hoď si Ender Perlu, ne? Docela hodně velká šumpa. To je takzvaný atomový záchod, víš? To je pro jistotu velká díra. Tam jsem schválně udělala díru, aby to byla funkční kadibudka. A ty tam prostě vlezeš do sraček. No, Pardon, asi to má rád, tak jdem dál. No, tady je prostě nějaká random cesta se šipkama. To vlastně byla moje třetí asi stavba tady. No, tak jsem si udělala takhle z těch dřev šipku, abych viděla kudy k zpátky k baraku. No a tady mám prasata, včetně prasata, který se jmenuje Pidi. To mi řekni, ale jak tohle to Pidi prase to rozmnožuješ? Pidi prase. Neříkej mi, že je zabijíte! Ne. Ne. Nejsme ty. No, tady mám bazének, který není dodělaný a má tam creepera. Počkej, on se chtěl jenom vykoupat. Tak jo, nic, no. Ale tak to vypadá dobře. Který... Mně se líbí to dno. Hmm. Jak jako? Myslíš kvůli tomu Glowstone? A Sandstone zároveň. Aha. Jo, a vtedy mě to dělá bezvadný mapy. Teď. A tady jsou ještě schody, takový jakože schody. A nejde po nich pořádně ani chodit. Jakože schody no. Jenom. No. A tady takhle v rozích budou sloupy z toho kvarce a bude to zastřešený kvarcem. Myslím jako ten bazén. Mhm. A pojďže se nám zdechnu. Jo. Tady je rozdělaný tobogán, docela strakatej. Tak strašně strakatej, až se mi nelíbí. Ale tobogán musí být strakatej. Jo. A pořádně tu ani nejsou vyřešený proudy. No a když tady dojedeš nakonec, tak tady je potom volný pád do rádoby jezírka. A tady ta věžička je co? No, to byla původně okrasná věžička.
A pak jsem vymyslela, že by to mohl být vstup do Branchminu. Tak to tu mám tak trochu rozdělaný. No, nelez tam, prosím tě. No a když jsem dolezla a ty vole, a když jsem tam vlezla asi tak, nevím, 40-50 bloků, tak jsem tam narazila na trhlinu. Takže byl. Až dolů. Jo, až dolů. Hele, jsi mrtvej? A ještě kousek pidi. Zab ho. Dobrý. Spadl jsem zpátky dolů. Je tu i cesta jakože nahoru, tady je druhý a třetí patro, hej. No, Nevidím. tady mám jakože, nevím, Jenom jako. něco. No, to měla být jenom jakoby designová záležitost. Ty jsi mi rozbil okno! To je okno od velu. Já chci ven, tak Co? nic no. Tak já jdu. Vy jste se normálně zbláznili, tady mi ničíte okna, Šašti. necháváte otevřený dveře. Tady je takový pidi jezírko. Pro pidiho. No, ale pidi se nechce koupat. Pidi, nech ty dveře. No a tady mám nějaký jakože lehátka, vínečko a sluneční. Ten Tady už toho moc slunečník mi asi... připadá celkem jako divný. No. Protože je přesně mimo ty lehátka. Ten je jenom na okrasu. Aha, to je pro dobrý pocit jenom. Pojďte se mnou, ještě jsem neukázala ty tři věci tady Bacha. vzadu Já si za tady pokecám prasečím. se zombíkem. No, díky za Už je pomoc. mrtvej. Jo, počkej, ty tam máš ještě to jedno překápko, viď? Vlastně tři. No. Tady mám chicken farmu, která sice má nahoře spoustu těch slepic, jenomže oni snáší strašně pomalu. A je to strašně pomalá farma. Mám tam zatím 2,5 staku kuřat. Prostě je to pomalý a nevím proč. Máš Prostě je pomalý to pomalý. slepice. Asi jo. No, tady je normálně kravín. Kravín tohle, jo. Jo. Teď je to úplně luxusní, to obyvat, to. Blam, Obyvatel. blam, blam. Obydlí. Blen, No, blen, blen. když budou mít takhle luxusní obydlí, tak potom to maso bude fakt delikátní. A to mlíko, úplná lahoda. To oni dávají rovno acido už. Vypadá to tady jako spíš jako bordel. Jo, to je fakt. Co máš proti bordelu? No tak hele, Tak je pidi, sama je to kráva tady trochu. samá kráva, no. No a tady to... Tohle to mě napadlo, když jsem jednou střílela po zombíkovi a nemohla jsem ho strefit, tak jsem si řekla, že bych si měla udělat nějaký místo, kde bych se naučila střílet. Tak jsem si teda postavila tuhletu střelnici, no. A kluci neumějí střílet, protože... Tak počkej, Naučte počkej, se střílet. pozor, Jane, uhni. No? To trefím, ale na první pokus. Tak ne? Haha, no to No. ne. Co to je? Aha. Ještě Čekou kousek, kapidi. ještě kousek. No, lítá to shaderem. Smůla. Jak to říkám, že tady fouká vítr. Už je tam. Každopádně já jsem tady s tímhletím částečně spokojená, ale napadlo mě, že bych tady, jak mám tyhle ty rádoby v oblouky, že bych to prodloužila jakoby zastřešení jenom tady někam podsaď. Jenom aby sem prostě nepršelo, když mám déšť vypnutý. Ale prostě aby tam nepršelo. No, mám tu celý ohraničený a vzadu je jedno překvápko, který jste měli vidět u Michaela v jednom videu, jenomže se kapánek nepovedlo, tak ho neuploadnul a no, tak ho ukážeme teďka. Raději. A je strašně roztomilej a jmenuje se Pidi. A vlastně, co si to provedl? A je, už zase, Ježiš. už po mně zase jde. No jo, to víš. A Kamen. proč zrovna po mně? Vždyť jsem mu nic neudělal. Pidi, udělej tam zase díru a zase že ho tam Au, naženem. jau, jau. Hele, ale tady nepotřebuješ ani vodítko, to za to bude kamkoliv. Jo, no, v tom minulém No, videu já jsme jsem chtěl tady takhle za ním udělat. běhali. Já jsem chtěl udělat, že si udělám zvířátka takhle domácí a že ho budu chodit na lesy uvést na procházky. Hej, nalákej ho tam, on ho tam zavře.
Jo, je tam. Povedlo se, jo. Ne! Ne, au! Tak. Au, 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 au. Nemáme, jo, už mám ten druhý plot, aha. On ho sebral. Tak hodíte někdo z druhé strany. Ale neříkej mi, že ho zabije. Máš perlu? Musíš se potom vyhodit, chápeš? Já vím, tak mi pomozte. No máš, já jsem připravený, ale vlez tam. Ale se. Ne. Už jde. Tak tam pidi vlez a já ti hnedka zazdím. Pidi vlez tam. Jo. Pidi za tebou, jde pidi. Já ho mám plot připravený. No. No, vlez tam to tady a to zazdím rovnou. Počkej, bouchni do něj, kde potom já to udělám. Je, yeah, mega slime. Pojď vlez tam, pidi, já mám plot v ruce. A okay. Musíš dovnitř do ty díry, ale víš. Já zatím tady zabiju slimíka. No, to se mnou nejde, ty jo. Půjde. Je, koukejte, já mám taky dítičky. Je tam. No, není. A vyskočil. Je, on to přelez. Jo, vlastně to musí být zavřený celý, to je fakt. Jak jsme to udělali minule? Jednoduše. Bouchni do něj, já to běhej tady s ním. Michaele, bouchni do něj, já mám tady vlastní dětičky. Ale umřu. Nemůžu, nemůžu, nemůžu. Utíkej káčo, utíkej, utíkej, honí tě zon. Ale lidi, já bych to potřeba ukončit, takže. Už? Jo, už. Kolik? No už, neřeš to, prostě nějak to tam musíme zahnat. Ty chytit. Musíš na záchod? Ne, potřebuji jít. Bouchni tady do něj, prosím. Já malým neubližuju, tak jo. No, on ti stejně má rád. Tak nic, tak já to tady ukončím, takže doufám, že se vám to video líbilo, že budete lajkovat, komentovat a že nám zachováte přízeň, podpoříte nás. A my se budeme... A my se budeme někdy u dalšího videa těšit zase na shranou. Tak ahoj. Ahoj. Čau.